trouble in sight. Beating hearts don't lie. An empty page, a story to write. I'm in love, you're divine, and it's all in our signs. Zdarec lidi, vítám vás u dalšího videa. Takže nedávno mi přišla jedna celkem dost inspirující zpráva. Napsal mi jeden mladý klučina, který je na invalidním vozíku, že sleduje moje videa a že ho strašně baví sledovat, jak prostě věci vypadají na druhé straně planety, protože on asi nebude mít nikdy tu možnost, aby se sem třeba podíval, jo. A co jiného vás může lépe nakopnout na to, abyste prostě vzali kameru a šli natočit zase něco málo ze svého dne. A ještě jednou ti děkuju za to, že jsi mi napsal, protože mě to fakt strašně úplně nakoplo, je to fakt bomba. Tady jde úplně krásně vidět, jakou moc má to, že prostě ty videa točíte, jo, a že spousta těch youtuberů třeba vůbec nebere zodpovědnost za to, co ven vydávají, jo. Takže já bych prostě chtěl pokračovat v tom, co dělám, a právě i na základě toho podnětu, který mi právě tento klučina napsal, bych vám dneska chtěl ukázat další mé oblíbené místo, což je Franklin Canyon Park. Je to park, nebo ani bych neřekl, že to je park. Řekl bych, že je to prostě takové místo, které lidé, kteří jsou narození v LA, ani o něm nevědí, že existuje. Je to prostě takové, jako kdyby ukryté místo, kousek od Beverly Hills. Jsem asi tak 4 km od Beverly Hills. A jen zřídka se stane, že tady prostě někoho potkáte. Je to fakt takové místo, kde když chcete být sami a někde vypadnout, tak se můžete prostě tady odebrat a nikdo vás tady nebude rušit. A je to takové trošku ukryté, ale dá se to najít už jenom podle mapy, když víte název, tak je to jednoduché. A je to tady prostě krásný výhled. Není to úplně výhled, jako kdybyste byli na hollywoodském nápisu, kde vidíte město. Tady víceméně vidíte jenom les. Je to o hodně víc zelenější než od doby, co jsem tady byl naposled, protože teďka pršelo dost, takže se ta krajina trošku změnila. Tady můžete vidět, že vidíte i domy. Hodně z těch domů jsou právě domy různých celebrit, protože ty bydlí tady ukrytí, nebydlí nikde lidem a paparacím na očích. Takže v dnešním videu bych vám chtěl ukázat tohle. Tady je zrovna ještěrka přes cestu. A vidíte ji? A dvě. Ty jsou jak ochočené. Takže prostě můžete vidět, že tady není vůbec nikdo. Ačkoliv za tímto kopcem bydlí několik milionů lidí, tak 99% z nich, i ti, kteří bydlí fakt kousek, o tomhle místě nemají ani páru. Jinak, kdykoliv půjdete třeba na nějaký hike někde kolem LA, to znamená nějakou menší túru, na nějaký menší vyšlap, tak není to jako kdybyste chodili prostě bez kyrech, jo. Musíte si trošku dávat majzla, už jsem hodněkrát viděl, že jdete po chodníku a před váma se tak propolází prostě chřestýš po té trase, anebo jsou tam vždycky nápisy, prostě jakože tady byl dnes spatřen, nápisy, které dávají jako kdyby rangerové, a ti napíšou, že tady dneska byl prostě spatřen mountain lion, což je puma americká, takže to není takové jako když budete v Beskydech a potkáte zajíce, jo, někde na poli, musíte si dávat trošku majzla, ale víceméně takové nějaké setkání je fakt úplná rarita, není to, že by se tady šli na kopce a něco na vás zautočilo, a to vůbec. Spíš prostě, že musíte si pořád uvědomit, že jste v takové víc divočejší přírodě, i když kousek od vás je LA, jo. Ale jinak tenhle park je naprostá bomba. S vámi si dneska projedu pár svých oblíbených tras. Někdy to tady dělám jenom tak v rámci své denní porce chůze, jako kdyby, protože pokud bydlíte ve městě jako LA a všude řídíte, tak potom se úplně odnaučíte chodit, jo. A třeba pár kroků vám dává strašně zabrat. Takže tohle místo úplně rád vyhledávám právě z toho důvodu. Takže jsem prostě rád, že ty videa sleduje strašně široké spektrum lidí. Jak jsem říkal, prostě budu je všechny vydávat tak spontánně a vždycky s tím, co by vám nějakým způsobem chtěl říct. Jinak spousta lidí třeba i v komentářích psalo a ve zprávách se to objevovalo dost často, že jsem na to neměl ve většině případů možnost odpovědět, že by chtěli vidět trénink brazilského jiu-jitsu, což nevím, no, má to dvě nevýhody.
nebo respektive dvě překážky. První je, že nesmíme natáčet, to znamená hodiny, ani open mety, fotka je v pohodě a tak, ale Kronmach je vždycky nasraný, když někdo prostě jako kdyby vytáhne už jenom mobil, jo. A když si prostě myslí, že třeba ho někdo bude natáčet a tak. A je to asi proto, aby prostě nikdo neviděl, jak on trénuje a tak. A z toho důvodu právě není moc OK prostě přijít vytáhnout GoPro a říct, ale já prostě potřebuju pro svoje fans jako kdyby naučit trénink, natočit trénink. Takže asi to udělám tak, že to prostě uděláme v rámci nějakého vlogu, že se s kámošema domluvíme, že si uděláme prostě nějaký takový den, že půjdeme na pláž nebo tak. A potom v rámci toho dne, dejme tomu na konci, nebo i třeba na začátku, udělám jako kdyby takovou ukázku prostě toho tréninku jiu-jitsu, kdy zajdu do akademie a uděláme prostě nějaký normální rol, jo. Takže tady jsem na takové menší vyhlídce, teď vám trošku ukážu to okolí. Tady dole je taková menší přehrada, která, i když bylo prostě strašné sucho, tak vždycky byla naplněna. Že kolem ní spousta zvířat a kolem té přehrady je takový menší okruh udělaný, tam se potom přesuneme později. A tady prostě vidíte, jak se tady zelená ta vegetace. Oproti tomu, kdybych vám ukázal záběr, když jsem tady byl třeba tak půl roku zpátky, tak tohle bylo úplně všechno úplně suché a úplně mrtvá krajina. Protože nepršelo, dejme tomu rok nebo dva roky, nepršelo tolik, jak pršelo teďka jenom za poslední měsíc. Takže tohle je taková opuštěná trasa. Jo, je tady spousta takových chodníčků, po kterých asi nikdo nešel už hodně dlouho. Já se myslím, že to podívat, že to není vůbec prošlapnuté, vůbec nevím, kam to vede. Půjdu chvilku kousek, podívám se, co tady je. Zatím tady jsou jenom samé muchy. Je šílené prostě, když si uvědomíte, že jsem fakt tak 3-4 km od LA a tady za tím kopcem žije třeba, nevím, 2 miliony lidí. Tak jako to, že tady nepotkáte ani človíčka, je prostě plný zázrak. Já sám jsem se o tom dozvěděl úplně haluzem od kámošky a jednou mě tady dovedla navigace, protože tu má vede taková menší neznámá cesta, kterou se dá dostat na druhou stranu toho kopce a dostat se do Valley, což je druhá část Los Angeles, víceméně taková mexická část. A uvědomil jsem si, že už jsem turma jel, jo? Když mi to právě o tomhle místě řekl. Vypadá, že tady ten chodník končí a že se to napojí na nějakou cestu u těch domů. Jo, tady třeba můžete vidět, jak bydli lidi, že tady mají svůj vlastní velký tenisový kurt. Jo, tohle jsou všecko už hodně dobré domy, hodně velké rezidence. Jak můžete vidět třeba tam ten dům, nebo tyhle domy. Jo, tak tady je, to jsou takové místa, kde bydli lidi, kteří mají prachy a nepotřebují to všem ukazovat prostě denodenně na očích. To je taky taková věc o LA, že většina lidí, kteří ty peníze, která peníze má, tak vůbec nějak je neukazuje. Jo? Většinou jezdí prostě v normálních autech, mají normální hadry a tak, a ti lidi, co ty prachy nemají, tak je pořád vždycky ukazují. Že spousta lidí prostě má třeba drahou káru a potom v ní aj bydlí, jo? Že nemají třeba ani byt a tak. A právě tihle lidi už tady, to máte tady takové trošku víc ukryté. Jo, vypadá to, že tady nějakou dobu nikdo nešel. A je ta sranda, jak se vždycky nějaká ta ještěrka proběhne tím listím. A dělá kravle, kdyby tam šel slon. Jo, takže teď jsem se dostal asi někomu na pozemek, doufám, že mě nezastřelí. Jo, vidíte, že jsem tu turma nějak prošel. Tady dál už nepůjdu, protože tam jsou cedule soukromý pozemek, vstup zakázán. Takže riskovat to nebudu. Ještě bych dostal ránu mezi oči. Takže teďka půjdu zpátky a ukážu vám zase druhou část toho parku. Teď se pomalu přesouvám k tomu jezírku, nebo k přehradě, jak chcete. Je to tady takové, jsou tady udělané takové piknikové stoly. Typický americký piknik. Oběd, vezmete si něco, tu si sednete. Je to tady trochu jako v přírodě, protože, jak jsem říkal, prostě hned za kopcem bydlí 2 miliony lidí. Je tam přímo Los Angeles, nebo respektive Beverly Hills.
abyste tady, a tady je úplně ticho. Sami můžete prostě vidět. Občas tudy projede nějaké auto okolo, ale jinak je tady prostě úplně ticho a klid. Tady hned je to jezírko. Je tady udělaná taková stezka, že se kolem něho dá projít, která ho lemuje, alespoň tu první polovinu, než se dostanu zase zpátky na tu hráz. A z druhé strany, tam už většinou jsou lidi, protože tam jsou lavičky a je tam takový ten výhled. A jo, jak jsem říkal, je to tady prostě takové, minule, když jsem tu dma šel, tak tady na tom stromě, na té větvi, tak tady leželi frajer s holkou na rande asi, úplně pecka. Takže pokud se tady vzít někde holku v LA na rande, tak určitě tady. Tady vás nikdo nebude otravovat. Maximálně nějaké helikoptéry, no. Jak jsem říkal, tady jsou prostě stoly. Ta stezka pokračuje tady dole. Nebyl jsem tady fakt půl roku asi, ale nic se za tu dobu nezměnilo. Takže teď se dostávám takové k té otevřené části toho jezírka, takže teď můžete vidět prostě, jak to tady vypadá. Tam nějaký frárky tam krmí kačeny. A já jsem prostě byl tady nahoře na tom kopci předtím, což jste mohli vidět. A je tady prostě udělána taková stezka. A je tady fakt klid, pokud tady nelítá nějaký vrtulník, anebo pokud tady nějací frajeři nejezdí na motorce. Ale jinak je to tady fakt úplně super. O víkendu tady je trošku víc lidí. Jsou tu rodiny s dětmi a tak, jak jsem říkal, prostě na tom pikniku. Chodí tady si dát oběd a tak. Je to takové rychlé vypadnutí z LA prostě. Je to hned za rohem. Je tady ještě jedno takové menší jezírko na straně. A tam plavou ryby různých barev. Tak s vámi podíváme se, jestli tam něco uvidíme dneska. Takže teď jsem se dostal k tomu jezírku. Můžete sami vidět. Většinou tady fakt chodí rodiny s dětmi, jenom prostě tady krmit ty zvířata, i když se to nesmí. Teďka to celé obejdu. Jo. To jsou kachny, Američanky, které je nikdy neviděli, tak z toho umírají úplně. Tenhle kačer, to je úplně frajer, ten tady furt. A ten dohlíží na svůj gang celý. Tam je nějaký kapr bílo-červený, tam plave. Zkusíme takový pokus. Otec se. Co, nelíbí se ti to, že tě natáčím? Jo, takže můžete vidět, že i v LA jsou místa, na kterých není ani človíčka a které vám umožní trošku vypadnout z té denní reality velkoměsta. To je kapr. Takže jak jsem říkal, jsou tady takové barvné ryby velikosti kapra. Teď jsem zrovna viděl tu bílo-oranžovou nějakou. Vypadá to jak kapr, takže to asi bude. Napište sváně do komentů, jestli jste to viděli, jestli vy, co chodíte na ryby, jestli poznáte, jestli toto je nějaký special kapr. A chce se předvádět. Je jich tady víc, no. Předtím jsem tady toho viděl strašný ranec. A tady je obrovská želva, která plave tady. Nevím, jestli ji uvidíte, ale je přímo tady. Sváně se vynoří. Tak želvy jsem tady minule fakt neviděl. Sváně, napište do komentářů, jak dlouho by třeba v Karviné vydrželo takové jezírko bez toho, aby určitá část obyvatel ty zvířata nesežrala během jediného dne. Tady je další malička, ale to neuvidíte. Tady je víc toho života, než co jsem si myslel. Se něco děje. Tak tady teďka právě probíhá koloběh života, můžete se podívat. Kámo, ty se s ním vůbec nemažeš. A co ty? Ty chceš taky?
Svěř se, kamarádce. Holky, pokecejte si, no. Tak jsem zachránil kachnu od znásilnění. Tyva, to už vidím, to bude název jak cip. A takže zase jste mohli, milé děti, vidět něco nového, jak to funguje v přírodě, když jste dominantní samec a máte své vlastní stádo. Takže já se přesouvám zase zpátky. Víceméně jsem vám dneska ukázal úplně všechno, co jsem chtěl. Tohle by bylo asi všechno pro dnešní video. Chtěl jsem vám prostě ukázat prostředí tady tohoto skvělého parku. Jak říkám, po milionté, je to fakt kousek od LA. 3-4 kiláky a není tady vůbec nikdo. Potkal jsem možná za celou dobu tak 10 lidí maximálně za víc než hodinu, což tady jsem. Vždycky tady fakt chodím jenom se fajně projít. Je tady klid, není tady žádný kravál. Pokud tady nelítá nějaký žebrak s vrtulníkem zrovna. Ale je to fakt super, jo. Takže pokud pojedete do LA a už po nějaké době vám bude chybět klid, tak určitě Franklin Canyon Park je pro vás jasná volba. Je to úplně opak třeba trasy na hollywoodský nápis anebo na Griffith Observatoř nebo na Runyon Canyon, což jsou tři nejvíc frekventované hajky v LA. Tohle je úplně ten nejméně frekventovaný. Takže jsem strašně rád za podporu, kterou věnujete mojim videím a jsem strašně rád za tu zprávu, kterou mi napsal ten klučina na vozíku. Určitě budu pokračovat dál a budu vám ukazovat prostě různé věci. Jo, za ten měsíc a půl, co zhruba točíme víc, se toho stalo strašně hodně, takže prostě budu natáčet postupně dál a dál. Těch námětů už mám tolik, že už ani je nemusíte psát do komentářů. Mám už toho tolik, jako kdyby rozpracovaného, budu natáčet i s Američanma, abych vám ukázal prostě rodilé amíky a taky i další cizince s kámošema, s kterýma trénujeme právě jiu-jitsu. Mám naplánované nějakých pár videí na trošku jiné téma, než je BJJ, ale prostě ty videa budou přibývat a jak jsem říkal, ty náměty mám v hlavě. Budeme pokračovat dělat videa i s Kamilem a tak a ještě k tomu budeme natáčet prostě takové videa o těch místech a tak, protože těch míst, takových těch zapadlejších v LA, je strašně moc a já bych je právě vám chtěl prostřednictvím těchto videí ukázat. Takže ještě jednou díky, že jste to zkoukli až sem, díky za podporu a uvidíme se u dalšího videa. Čau.